Vítam vás u obrazovek. Chci vás seznámit s menšinou v naší společnosti, jejíž život je plný nástrah a překážek. Říká se jim fašouni nebo náckové, jistě je znáte. Mluvíme o pravicových extremistech. Vím, co si myslíte. Jsou hloupí, brutální a představují hrozbu pro celou společnost. A máte jistě pravdu, ale podívejme se na ně zblízka. V každodenním životě se pravicový extremista musí potýkat s překážkami, které si stěžko neuvědomuje. Ve srovnání s normálními lidmi může pro něj být navázání osobních styků obtížné. Důsledkem bývá jeho izolace a osamělost. Stejně tak zoufalá snaha získat společenské uznání, například sportovním výkonem, se jen zřídka kdy setká s úspěchem. Přehlíženou skutečností je také to, že veřejné budovy jsou běžně projektovány bez sebemenšího ohledu na potřeby pravicového extremisty. Viděli jste na vlastní oči. Uznejte, že potřebují naše porozumění a především naši pomoc. Například zaváděním sociálních projektů, které jim umožní cítit se jako plnohodnotní členové společnosti. No, a je to.